Better arms, better arms. Oh, fuck. Bude sever asi. Jo. Jo. Jsi neslyšel, ale... Pacha na ten ist, no. Okej, vedle mě kráčoval. Přes cestu. Hit. Blood shirt, tier 2 asi. Dead. Nice. Díle zatím. Ok, budeš jít tam vevnitř. Zajdu za bednosa. Ty vole. Tam byli granti, já jsem je neslyšel umřít přes toho bose. Najednou tam... Nerozumím ničemu. Ten boss všechno přehluší. Tak, Ken, od baračka. Jsem dva, je tady přímo u něj. Se navlačil, co to je? Demence! Ne, to minulo. On dead. Adiu, levering windshot. Nice, easy. Nejlehčí hra, co jsem kdy viděl v celé. Pokládám, že chci pod zabít všim. No, všecko. Potřebuju ho zabít ničím. Vidle. Je to červený, jo? A byli někde přes jeho předtím, kdy vystřelili, tak jo. Ok. Tak, tohle jsme mít, už to byla pozice, se chci vyhnout. Už jsou dole. Tak už jsou pod nám. Jeden dead. Bravo. Mhm. Můžu úplně nechtěl spadnout, ale... Všichni. Dole nebo nahoře, kde je sakra? A kde v tom baráku asi? A tam přesto jedu jiný skvěl, to prostě nevidím. Jo, dole, pravo, dole, dole. Vevnitř, hit. Nice. Rendet.
No, okoníčka. Vaša bolet. Asi vezmu ten lozin. Mhm. Já jsem daleko na 45. A. Právo, hodně na cestě, právo, tady. Už se utíkal. A tlumič nějaký veterlý. Spal se mi? Jep. Ne. Ah, shit. Doleva, mačky. Stalo by teda. Hilo je vám. Nevím, kde je, sakra. No někde před tebou. Jo, je. Už někde z compoundu a René, tam se cestě. Zase po cestě k nám. No, já se potřebuji dohealovat. Pak mám tady. Hit. Nevidím. V stromech doleva běžel. Přebit. On má Sparks, já zkusím vytankovat ten hit. Tam. Ok, zkus zůstat schovanější trošku. Mám nula na boju, takže beru jeho. Se zabil. To je zmetek, ty vole, sráč. To odpojil, ty vole, nevím, umřel prostě. To jsem slyšel, ale... Nevím, sráp je to. Někde na pořádce. Tady běží doleva. Tak se zrovna pohledat. To jsem se vyhýval na nic. Nice. No, pokně. Nejda. Budej zvedat, kde jsi zavl? Ještě. Nahoře na střeše. Zkusíš tam snipe. Pozor. Ven. Flash. Vyhýlím se. A ještě tady vpravo ode mě, jo. Hit.
that.